Dobrý den, já jsem Martina Vokounová a vítám vás u dalšího videa. Pokračování zábavné show. V tomto videu si ukážeme, jak tuhletu novinku Smart Notebooku 16.2 připravíme. V minulém díle jste viděli, jak taková aktivita vypadá, že je vhodná pro interaktivní tabuli a souboj dvou družstev proti sobě. Nyní si ukážeme další alternativu, další možnost této hry, protože minule jsme si vytvořili hru, kdy žáci vybírali ze čtyřech možností správný výsledek. Pojďme se do toho pustit. Zase tu máme našeho známého moderátora, který ukazuje na jednotlivé týmy. A protože máme zapojený zvuk, tak budeme hrát i se zvukem. Takže hrajeme znovu, máme štěstí a budeme mít nějaký bonus za následující otázku. Hra by tímto způsobem pokračovala až do konce, ale pojďme si nyní zkusit její editaci. A to tak, že stiskneme hračku nebo příšerku v horní liště. Podíváme se, jak se nám ve verzi 16.2 změnila lišta a ikony pro jednotlivé laby. A vložíme si přes zelenou ikonku zábavnou show. Už se nacházíme v její editaci, takže si vybereme typ otázky, který budeme vkládat. Buď je to více možností, to je tedy otázka, kterou jste viděli v minulém videu, anebo pravda, nepravda, což jsme zkoušeli teď. Dáme tedy více možností. Vypíšeme zadání a možná čtyři možnosti, potom zaklikneme správnou odpověď. Asi nějak takhle. Pomocí tlačítka přidat otázku vložíme další otázku a můžeme klidně změnit její typ. Takže já už volím pravda, nepravda. Doplníme větu nebo nějaký třeba matematický výrok a zadáme, jestli je to pravda nebo nepravda. A buď přidáváme další otázku, nebo stiskneme další a dokončit. Hra je hotová a my si ji můžeme nyní zahrát. Že jsme měli v testíku chybu, můžeme se vrátit do editace pomocí tužky a otázku přepsat. Chybu opravíme a úpravy uložíme. Děkuji vám za pozornost a těším se, až mě třeba napíšete, že tyhle hry ve škole používáte. Někdy příště u dalšího videa naslyšenou.